všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Otec okamžitě někam utíkal a dal mi peníze, ať koupím konzervy. Našli se takový, že se snažili po nich něco házet, ale já jsem si říkal, že to je dost nebezpečný, protože oni měli namířený ty kvéry přímo do těch lidí. Babička se vyděsila, zamkla mě i bráchu doma a šla stát frontu na mouku. Nechtělo se mi tomu věřit. Skočil jsem do auta, abych jel vyrozumět rodiče. Přijel jsem do Boleslavy a z ulice Ptácké se valily tanky. Jak byl člověk takovej rozlobený a napružený, tak jsem tu svoji novou 1000 MB namířil proti tomu tanku a rozhodl jsem se, že ten tak zlikviduju. Ale když jsem byl asi 5 metrů před tím tankem, no tak se ve mně asi projevila to takové nevlastenectví, když to řeknu, že mi bylo líto mýho života i toho auta. Auto jsem otočil a jel jsem vzbudit moji rodiče, aby se podívali, co se děje. Do Československa vtrhla zcela nečekaně obrovská vojenská síla. Téměř 250 000 vojáků, pozemních i leteckých jednotek, několik tisíc tanků a děl, stovky bojových i dopravních letadel. Československý rozhlas vysílá výzvu lidem, aby zachovali klid a čelili vojskům pasivní rezistenci. Napříč republikou však začínají umírat lidé, ať už při náhodných střetech s okupanty, či v důsledku projeveného vzdoru. Do konce roku 1968 přinese okupace smrt 137 občanů. Stovky lidí utrpí vážná zranění. Předsednictvo ústředního výboru Komunistické strany Československa vyzývá všechny občany naší republiky, aby zachovali klid a nekladli postupujícím vojskům odpor. Proto ani naše armáda, bezpečnost a lidová milice nedostali rozkaz k obraně země. Byl tady odpor ten, že se dokonce postavili, a to byl tady zdejší velitel kasáren, že když Rusové chtěli se nastěhovat do kasáren, tak postavil do brány kasáren tank. No ale všeho přesile se muselo uhnout. Po několika dnech jo, nejdřív bydleli taky různě po venku, pak jim musela naše armáda vyklidit kasárna. Bylo to velké loučení s naší armádou, když opouštěli, že byly plné ulice, mávali jsme našim vojákům. Znamenalo to, že už se bude muset smířit s tím, že ty okupační vojska tady jsou. No tak jsme skoro všechny komíny zaházeli kamenama a cihlama a tak dále. A dokonce jsme i ze svých peněz, někteří koupili jsme zásuvky a nebo jsme montovali kohoutky vody tam, kde vůbec voda nebyla. A to samé s elektrickými zásuvkami, kde vůbec nebyl žádný přívod. A oni to v podstatě, ty důstojníci k tomu povel nedávali, ale smáli se tomu s námi. A takže takhle, no. Tanky nám najeli na Ploužnici proti barákům, kde bylo naše vojsko a tohle, stály tanky, měli nabité, měli nahoře kulomety, v pásy pověšené to, jo, a čekalo se, co se bude dít, no. Naši vojáci neměli žádný příkaz, tak se postavili a nechtěli je tam pustit. Rusové chtěli najet na letiště zadem, jo, ale na letišti už přistály letadla, byli tam už ruští vojáci a oni mysleli, že tam na ně někdo útočí.
Tak byla krátká přestřelka mezi dvoma skupinama ruských vojsk. Za pouhé dva měsíce po velkém politickém nátlaku z Moskvy je legalizován tzv. Dočasný pobyt sovětských vojsk na území Československa. V Mladé Boleslavi obsazují okupanti dvoje kasárna, sklad pod nemocnicí, vilu Václava Klementa. Mají tu poštu a vlastní kulturní dům. Obsazují výcvikový prostor Ralsko, včetně letiště Hradčany a nemocnici v Milovicích. Začíná soužití s cizí nepřátelskou armádou. Přišli ty velitele, že jo, i s někým z vojenských lesů, jo, z vedení, a že tam zaberou tu stodolu a že tam budou mít svoje věci, a tam i měli svýho, který hlídal, voják jeden. Zajedno jsme jim ani nějak nerozuměli, ale chovali se k nám slušně, ale jako tatínek se jich bál, že jo. Bál se i o děti, bál se o rodinu, že jo, i o statek, no. Pořád jsme hospodařili, a už to bylo horší, protože ty stodole velký, kterou nám zabrali s těma svýma věcma, tak tam jsme měli mátičku a takový seno a všechno, takže jsme nám to jakoby ubírali, že jo. No, měli oni pro sebe takový prostor a my tam měli všechno. My jsme tam měli veškerý nářadí a měli jsme tam i sklep, kde jsme měli tu řepu, že jo, a všechno uskladněný. No. Hned za školou kousek byla sovětská kasárna. Pod náma neustále procházeli LPčka, jsme jim říkali. To byly ty důstojníci, to LPčka podle těch čepič. Jo. A my jsme ze Segrou se občas vyklonili z toho okna a snažili jsme si jako plivnout na to LPčko. Ale to jsme se báli, teda, jo, tak jsme někde zalezli. A to plivnutí muselo být hodně opatrné, ale expo jsem si uvědomil, že se nás někdo pozoroval z protějších oken, no tak to jsme si teda zahrávali šíleně plivat na sovětský důstojník. Ty oficíři, důstojníci, ty měli poměrně dobré životy, tam měli i rodiny, dokonce se tam postavili dva takové věžáky, paneláky, ty to měli jako dobrý, ale vojáci, ty prostě tam byli jako ve vězení, ty měli zamčený vycházky, ty museli být jenom v prostoru těch kasáren. Ale jednou se stalo takhle někdy v noci, že asi dva nebo tři tyhle ty vojáci, obyčejní vojáci rusky, že nějak se dostali ven, přelezli plot a jela nějaká ta ruská patrola, v noci se to stalo, zahlídli je a ne, aby je zastavili. Oni prostě do nich pustili dávku ze samopalu, tak tam prostřílili asi pět autáků, že opravdu ta plechový vrata tu střelu nezastaví. Tak mě na tom zarazilo ten postoj těch Rusů ke svým vlastním lidem. Ředitel Zdeněk vyčítal, začal se Sovětama jednat, vycházet a tohle. Já jsem ze školy uměl poměrně dobře rusky. A on si mě bral, že jsem jim víc rozuměl než on v ruštině. Jsme začali od začátku s nima dost vycházet. No, do krámu jsme šli nakoupit. A Rus přišel, Jaroslav, zdravstvuj, zdravstvuj okupant, no. Já když jsem byla jako ve školce, že jo, tak tam měli Regulovčíka, protože to je na ty křižovatce, tak tam byl, šla jsem ze školky, on tam seděl. Šla jsem tam, on zase seděl, tak mě ho bylo líto teda to kluka. Tak jsem namazala chleba, udělala jsem čaj, do toho jsem nalila rum a dala jsem mu to tam. Potom z jara ten vojáček přišel na 8. březen, pozdravuju vás v den ženštin. Víte, byl vděčný ten kluk. Přítomnost vojsk v regionu znamenala zatížení veřejné dopravy a časté přesuny těžké vojenské techniky.
Únava řidičů, nezodpovědné chování či prostě chaos v koordinaci často vyústil v dopravní nehody. Jejíž oběťmi byly ponejvíce civilisté. Oni vůbec nedodržovali dopravní značení. Kolikrát jsem v jednosměrné ulici potkal proti sobě celou kolonu. Co jako zbylo člověku v osobním autě, než uhnout na stranu, že jo, proti zdi se člověk stavět nemůže. Tam bylo na každý den nějaká nehoda. Prostě Boleslaváci si už prostě zvykli, že silnice dejí přednost jízdě, ten trojúhelník postavený na špičce, že prostě pro ně nemá žádný význam, protože to nerespektujou. Měli auto, které bylo balšoje, no tak jedu, že? Najednou se na mě vyřítil zil a oni měli, ty zily měli na kolách takové jako náboje. A to čumělo do silnice, jo. No a tak mě rozparali auto od předního blatníku až k zadním dveřím, jo. No tak oni popojeli, o kus dál zastavili, no on okamžitě vyběh ven, ta šarže, že jo, a že mi to stejně zaplatí jako sovětská armáda, že jo, a, nebo ten úřad, jo. A jestli bych to teda mohla nechat takhle bejt, oni, že by ho okamžitě deportovali do Sovětského svazu. A on říkal, že jako tam potom nemají lehký život, jo. O nehodách se veřejně nemluví, tisk o nich nesmí psát. Jejich vyšetřování je politicky ovlivňované. Obraz sovětské armády musí zůstat navzdory realitě čistý. Tehdejší československý stát nedokázal hájit práva svých občanů a řešil případy tak, aby byla co nejméně narušena pověst cizího vojska. My jsme vlastně tam zůstali do 72., kdy přišli Sověti. Sovětským důstojníkům měli přijít manželky a neměli kde bydlet, takže my se musíme ze svého domu vystěhovat a tam, že nastěhují manželky těch důstojníků. A odstěhovali nás do Dolní Krupí. Vystěhovali nás tam do takový poloroubeného, to byla hájovna, a tam jsme měli jakoby náhradu, ale ve formě nájmu. Řekli, že můžeme být rádi, že máme kde být. Já jsem měl daleko do revíru, že já jsem měl ty dopadové plochy. Takže jsme chodili třeba do práce, lidi mě ráno jezdili v létě ve 4 hodiny a končili v poledne, odpoledne stříleli vojáci. Tak jsme měli rozpis plánu, ale Rusové samozřejmě málo kdy ze začátku vůbec nedodržovali. Já jsem tam ráno navez lidi do práce a najednou slyším, že střílejí tanky. A začaly tam lítat kulky okolo. V noci najednou, že jeden blesk, druhý, bylo jich vždycky 10. To letadlo ale nebylo slyšet, když letělo. No a pak 10 ran, protože světlo je rychlejší než zvuk, že jo. No tak já říkám, ježišmarja, už zas blázni. No jak to víte, že okna se poklepávaly, kyt ze skel vypadává. Nám třeba popraskaly všechny žárovky, jo, slepice lítaly někde 3 metry vysoko, tak jako ty otřesy tam byly velký, že jo. No. A oni útočili celé prapory tankové, no tak to bylo tanku, to bylo rán strašný. A jednou Rusové, když se vraceli, tak voják nevybíl a když jel zpátky, vystřelil granát a vybuchl tam v bělské škole. Ale zrovna tu dobu žáci byli v tělocvičně. Strašná klika. Neměla jsem strach o děti, protože oni se nechovali jako nějaký okupanti, oni se chovali normálně, ty lidi. Manžel dělal předsedu občanského výboru, já jsem zase byla ředitelka, když oni měli třeba velkou říjnovou revoluci nebo takhle, že jo. Tak nás pozvali. To hrála muzika, že jo, mohli se jí tancovat a takhle, že jo. A my jsme zpívali písničku Míru. A to jsme byli jako jedna rodina, že jo. Tak přišli, potřebovali někde
dříví na výdřevu dělali okopy, dělali to, vojáci cvičili, tak přišli, přijeli za mnou, že by potřebovali dříví nebo vánoční stromky pro útvar. Jaroslav, nádojolku, no tak nařezali si třeba 50-60 stromků tam, kde mohli a takhle. Oni byli zvyklí takhle, že jsem s nima dost hovořil a dost často poseděl, taky jsme něco popili, jsem tam nějaký vodku a tohle. Oni třeba nám dali pro školku červenou řepu, když jako tohleto, anebo zeli. Že jo, jsem dostala od nich. Oni potom tam měli i manželky, že jo. Já jsem znala nějaká Irina, to byla mladá holka, nějaký oficír a potom rodila, že jo. Tak jsem jí nechala svůj kočárek po dětech, co jsem měla, i sportáček. Tak jsem jí se snažila pomoct a ona byla vděčná za to. Jsme slyšeli, že prostě nám to začínají tam bourat, že se to začíná bourat a že si tam lidi jezdějí pro, jak pro tašky, pro cihly, tak jsme tam jeli taky. A tenkrát jsme i se sestrou tam jeli a tatínkem a chtěli strhnout stodolu a tatínek si stoupnul rozpažený ruce a že to nedovolí a oni na něj samopalem, že jo. No my jsme tatínka jako táhli, že jo, se sestrou a takže takhle to skončilo. Dne 20. prosince 1974 ve čtvrt na 9 večer se silně opilý svobodník Nikolaj Ivanovič Žaldak neoprávněně zmocnil na tankostřeleckém cvičišti v Milovicích cvičného tanku T-62. Nastartoval, prorazil oplocení a vyjel mimo vojenský prostor. Svobodník Žaldak potom spanikařil a z tanku za jízdy vyskočil. Neřízený tank pokračoval dál, projel lesíkem a na okraji Milovic rozboural finský dvojdomek. V něm zabil spícího Josefa Jakubala. Při vyšetřování se ukázalo, že Žaldakovi nakoupil pití jeden z milovických občanů. Sovětští vojáci sice měli zakázáno osobně kupovat alkohol, ale podle běžně zavedené praxe jim jej kupovali v obchodě na vyžádání místní lidé. Rusáci tam tenkrát ohromně kšeftovali. Oni jednak měli tady svoji prodejnu, ale ne tady v Boleslavi, ale v Milovicích. Myslím, že hodně prodávali televizory, ať teda jsou Rusáci, jaký jsou, tak tuhle elektroniku měli levnou a dobrou. Ale co bylo ještě víc rozšířené, oni kšeftovali s benzinem a s naftou. Najednou vylez z rožky, já teďka řeknu, Rusáček, jo, pošumtělej vojáček a táhnul kanistr benzínu a nabízel mi, jestli bych ho od něj koupil. Já jsem vytáhl stovku, povídal jsem, koukej, tady máš, aby si mohl něco koupit, ale benzín si strč, já to nebudu říkat. No a pak tam jednou zastavilo auto, jestli by manžel jako nechtěl sud benzínu. Mužské mi to říká, říkám, ty brďo, z toho bude průser, až to praskne. Můžu vám říct, že to byl nějaký bílej benzín, fakt kvalitní. Ta Škodovka, ta na to jezdila jak drak. A on pak potom ten oficír přines rádio, dalekohled, ať to prodáme, že jo. Ale on nám přivez i moskevský chleba, olejovky a máslo jejich, jo. A ještě co? Jo, vepřovou konzervu. No prosím vás, já nevím, kde to brali. Jestli jim to vozili z Ruska, a tady v krámě jste nic tak dobrýho nesehnal.
My jsme, víte co, na té vesnici, bych vás teda jako uvedla, my jsme tu politiku tak neprožívali, tam měli lidi jiný starosti, o to, aby se uživili, o to, aby se postarali o děti, protože měli všude, já nevím, 3-4 děti, žádného jednoho mazánka, to tam jako nebylo. My jsme byli skoro v jeho věku, že jo, o něco málo starší, a tak člověk měl život rád. Flintu do lesa sednout na pose, to bylo moje, a nějaká politika mě moc nezajímala nikdy. To jsem ovlivnit jako hajnej nemohl, tak co bych se o to staral. Měli jsme 73 500 vojáků a 39 000 rodinných příslušníků. Jo? To tím pouhým součtem dává nějakých 115 000 Sovětů na našem území. Říkali, že u nás se jim žilo dobře, že, ale jak tam, co je čeká, z toho měli strach. Sověti měli 1220 tanků, 105 letadel, 2500 vozidel bojové pěchoty. Přinesli lahvičku vodky, nalili jsme si do svidáňa taváriš, jo, podali ruce a oni odjeli. 95 000 tun munice. Byli z toho hodně zklamaný. Ale my jsme byli rádi.